Když nemáte moderátora, vražte tam influencera. A když nemáte influencera, tak tam dejte internetový bizár. Zaký se Co to? Mm. A pokoj. Magnum. Zní to neuvěřitelně, zní to děsivě, ale i ano. I tohle to je věc, která se týká médií. Byť to tak na první pohled nevypadá. Vítejte, je tu další mediální deníček, a dnes se vypravíme do světa televize, do světa bizáru a do světa velmi bizarních influencerů, konkrétně na TikTok, ale nejenom na něj. Pojďme si to trošku vysvětlit, co se vlastně stalo a co se odehrálo. Televize A11, mm, ano, mám tady opět svoji nápovědu klasickou, protože názvy a data si zásadně nepamatuji, rozjela nový pořad. Jmenuje se Dobré zprávy pro vaši peněženku. To by mohlo znamenat téměř cokoliv, ale bohužel to téměř cokoliv neznamená. Je to totiž pořad, ve kterém vystupuje člověk, který je už poměrně dost dlouhou dobu známý na platformě TikTok. A je známý, jak to říct, tím, že kroužkuje letáky. Jestli, netuší, co to, jestli netušíte, co to znamená, já jsem to taky netušil. Tak tady máte malou ukázku. Ježíši Kriste, Kamembert, hnus. Ne, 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 ne. Dejchej, ať nebliješ. Poděláš s lidmi, ale tak nemyslí na toho chce chcanek, to by to chtělo mléčnou čokoládku, víť jo, přesně tak. Vypadá to divně, vypadá to zvláštně, vypadá to jako něco, co vlastně asi zapadá na TikTok, byť malé děti se na to dívat nebudou, ale na TikToku nejsou jenom malé děti, byť se TikTok tak často prezentuje. Evidentně jsou tam i lidé, kteří touží po slevách. Ten člověk dokáže mít na TikTokovém streamu kolem tisíce lidí, což není úplně malé a zanedbatelné číslo. Každopádně přesně tohle toho si evidentně všimla právě televize A11 a rozhodla se, že přesně to tež, co ten člověk dělá na TikToku, chtějí mít ve vysílání. A tak to natočili a nasadili. Dobrý den, milí diváci, jmenuji se Luboš Bajlador a dnes budu kroužkovat Billu Penny Lidl. Bile, máme tento týden nádhernou akci Milka čokoláda desedeka za 20 korun, což čokoláda má být za desedeka za 20 korun, tak to je nádherná cena. Vím, dneska máme celkem hodně ukázek, ale ono to vlastně bez nich nejde, protože bez toho aniž bych vám ukázal, co se vlastně, ať už na... TikToku nebo v tomhle pořadu odehrává, tak vám nedokážu úplně sdělit o jak velký bizár a jak velkou podivnost se vlastně jedná. Tenhle ten pořad dobré zprávy pro vaši peněženku, moderovaný tímto chlapíkem, který se jmenuje Luboš Bajlador, tak je vysílán v pátek v 8 hodin 10 minut. Ne ráno, ale večer. To znamená v čase poměrně dost exponovaném. Ano, našli bychom, dejme tomu, ještě sobotní večer, ale ten páteční nikdy nebyl úplně špatný. Je to věc, kam nasazujete e, pořady, kterými se jako nějakým způsobem chcete pochlubit, kterými chcete ukázat, e, jak jste dobří, co nejlepšího jste nakoupili, chcete přilákat diváky. A A11. nasadila tohle. E, pravda, je to pořad, který má pět minut. To znamená, že. Když omylem některý důchodce si odskočí na záchod, tak to prostě nestihne. Někdo, kdo má problém s močovou soustavou, tak nemá šanci stihnout pravděpodobně daleko delší pořád. Ale nasadit něco podobného, co je pochopitelně ještě. Uh, alespoň podle označení plné product placementu, což celkem dává smysl, na čem jiném by ten pořad vydělával. Ten člověk tam sedí a kroužkuje výhodnost cen nebo nevýhodnost, uh, případně říká svůj názor na to, uh, co je drahé, není drahé, co by si on koupil a nekoupil. Uh, tak řekněme, že tam dává smysl, že by to možná mohli z nějaké části zaplatit ty dané supermarkety, i když. Ten člověk se opravdu chová místy podivně. To znamená, že si nejsem úplně jistý, že jakýkoliv supermarket s ním vlastně chce být spojován. Pojďme se podívat ještě na jeden krátký sestřih toho, jakým způsobem se vlastně Luboš Bajlador na sítích v tom nejhorším slova smyslu choval. Ty kurvy, jenom tři balení. Vy svině zrořečený. okurky z Noymia uh, už jsem se s tím setkal, vyrobeno v Turecku. Nebudeme podporovat svině islamistický, který nám budou pak poroučit, aby jsme tady měli háby černý a další islamistický nesmysle. 36 kont, to je strašný. To nekoupí snad ani svině bohatá. Prej, co je špatný na hliníku? Ty vole, googly... Google pro boha, kofola. Ježíš, ta je výborná, ale teď, co jsem viděl, ten přístep, příspěvek, jak se to vyrábí z dechtu a Ježíš, Maria, mm, ne, nebudu to kroužkovat. Ne, to je ho, hodně nezdravý, ale zase dobrý. To znamená, že tady máme drobnou ksenofobii, e, příchylnost ke konspiračním teoriím, takzvaným. E, to asi není něco, co byste vlastně jako chtěli mít v televizi. Rozhodně to není něco, čím byste se chtěli prezentovat. A ten člověk je tímhle tím notoricky známý. Krom toho, pana Bajladora, když si necháte vyhledat jeho jméno, tedy Luboš Bajlador, třeba na YouTube, no tak zjistíte, že to není někdo, koho by si ti lidé vážili, koho by považovali z většiny za svého guru. Oni mu říkají letákový král. Ale e, není to jaksi v pozitivní konotaci, e, čímž pádem vy si do televize přivedete někoho, kdo je a priori vnímán jako bizár. O, nejsem si jistý, jestli je to úplně ten správný a ideální tah. Řekněme si rovnou, že to není tady první zkušenost nějaké televize s influencery, ale když se podíváme na ty předchozí, tak si taky musíme říct, že téměř žádná z těch zkušeností vlastně nedopadla dobře. Tou první asi byli Aliho partiáci, což byla prima, prima cool, abych byl přesný tuším. No a to je pořad, který vlastně... Proběhl, ti ty, ty lidé si ho pamatují, ale že by tam byly nějaké zase pozitivní konotace, v zásadě ne. Byl to tak trochu bizár, Mnoho těch influencerů vlastně později říkal, že úplně nevědí, do, do čeho šli a že už by na to asi příště nešli. Měli jsme tady Lighthouse. Like to je kapitola sama o sobě. E, opět primá, opět primácký pokus, jak přilákat vlastně mladší diváky. A já si nejsem úplně jistý, že v tom dlouhodobém horizontu se to primě vlastně tímhle formátem podařilo. E, opět to byla v podstatě přehlídka e, toho nejděsivějšího bizáru, nebo dobře, ne nejděsivějšího, takového toho středního internetového bizáru e, se vším všudy. E, no a. Máme tu samozřejmě pokus Jaromíra Soukupa na Barandově. Tam si vůbec nepamatuju, jak se tam pořád jmenuje. Vím, že je to pořad, který dal dohromady s Jakubem Jírou, což je... Občas se uvádí, že je to spolumajitel, promotér, oné podivné soutěže, nebo ne soutěže, ale oné podivné pseudozápasnické záležitosti s názvem Clash of the Stars není. On je očividně pouze zaměstnancem, s majiteli nemá nic společného a že bych ho nazýval promoterem, to asi taky úplně není to pravé, takže on je v podstatě zaměstnanec, který má za úkol přilákat tam nebo ulovit influencery a tahle ta záležitost, ať už Clash of the Stars nebo potom ten pořad na Barandově, vlastně taky stojí na bizáru, a řekněme si rovnou, že to nikdy nezískalo eh, nějaký jiný, eh, nějaké jiné působení na ty diváky, než jako bizarní, podivná záležitost bez jakéhokoliv smyslu. Takže když si vezmeme ty zkušenosti, které mají televize s influencery, samozřejmě najdou se i nějaké výjimky, ale nebudeme teď mluvit o výjimkách typu kovy a tak. Eh, tam se asi dá čekat, že to přece jenom dopadne jinak. Ale jinak ty pořady, které jsou a priori založené na influencerech, tak dopadají špatně. Proč si A11 myslí, že tohle může dopadnout dobře, výbuch? Možná je to tím, že když se podíváme na vývoj A11, Zase si tady nahlédnu do svého papíru, tak zjistíme, že to není až tak dávno, kdy, a je to článek z MediaGuru, oznámila, že se vlastně, vlastně vrací k prodeji reklamního času přes pásmový cenník. To znamená, že odchází vlastně změření televizní sledovanosti. No aby ne. Ta televize má, zase když budu citovat vývácké skupině starší 15 let, žádná celá 0,4%. Jupí, <laughs> to chcete? Takovouhle sledovanost regulérně chcete. To znamená, že máte obrovský problém. Krom toho A11 se chlubí tím, že většinu programu si vyrábí sama. U koho jsme to tady měli? Kdo to byl? Která úžasně úspěšná jedinečná televize s tímhletím začala? Ano, prvních byla Public TV. Vidíme, jak to s ní dopadlo. E, další byla televize Seznam. No, ta z toho ale hodně rychle vycouvala. Tam tahle idea byla, taky budeme si všechno vyrábět in-house. E, budeme mít v podstatě jenom náš vlastní obsah, který budeme moci neustále využívat. E, jak rychle přešli k akvizicím? E, prostě proto, že zjistili, že Postavit televizi čistě na vlastním obsahu je v podstatě sebevražda. Strašlivá, hrozivá, jak z hlediska diváckého zájmu, protože je to nuda, tak z hlediska pochopitelně prodeje reklamy a udržitelnosti, protože tohle všechno stojí nejenom peníze, nejenom proto musíte mít techniku, ale ještě ke všemu musíte mít nějakého genia, který vymyslí dostatečně atraktivní program a tohle to není. Já samozřejmě mám tušení, jakým způsobem se vyrábí na A11C řada pořadů. Vím, že se to vyrábí velmi rychle, že během jednoho dne se natočí třeba hromada rozhovorů. Je to celkem logické, takhle se podobné věci vyráběly v zásadě vždycky, ale není to udržitelné. Tohle můžete dělat nějakou dobu, ale potom stejně přijdete na to, že je jednodušší nakoupit akvizice prostě proto, že je to i levnější. Že, protože není nic než mít lidi na place. To je úplně ta nejdražší věc na celém světě širém. Dnes budu kroužkovat Billu, Penny, Lidl. A Jerenházka se tedy pustila do experimentu s Lubošem Bajladorem. Pustila se do experimentu, který do nějaké míry. Chápu jako snahu o oslovení, řekněme, nějaké lower middle class, jako pokus o oslovení lidí, kteří v podstatě ale nejsou pro zadavatele reklamy příliš zajímaví. Ti lidé, kteří hledají slevy, tak vlastně nejsou tou primární skupinou úplně. No nicméně to už je, to už je věc A11, doufám, že to mají dobře spočítané a doufám, že je to moc nestojí, pravděpodobně ne. E, Luboš Bajlador si za to asi tolik nevezme, ale Možná horší dopad to bude mít na jejich pověst. Protože tímhle tím krokem se a 11 zařadila do světa bizáru. 430 korun, Ježíši Kristet. Já furt myslel, že to je ženská, on to je chlap. Ne, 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 chlap to je, chlap to je, jmenuje se Luboš. Jaký víc chlapský jméno bys tyhle. Pepa ještě, Jardo. To, to už nekoupí ani svině bohatá. Zařadila se do světa, ve kterém vlastně nechcete být. Mohou udělat další pořady, internet nabízí neobyčejné množství bizarních postaviček. Šopaholik Adel, zhůru, můžete s ní udělat pořad o líčení nebo o modě. No, by mohlo být velmi zajímavé a zcela nepochybně byste klesli ještě, ještě na nižší dno streamer Jan Brunslík. Mohu doporučit ten člověk asi zvládne všechno a přitom nic. Tohle je samozřejmě cesta, kterou se může A11 nebo jakákoliv jiná televize vydat. Řekněme si rovnou, že v případě A11 je to. Je to zvláštní se šup dolů, protože začínala na regionálním zpravodajství. To, to už tam moc nenajdeme. člověk se ani nediví, regionální spravodajství jako asi není věc, kterou úplně mm, chcete mít zaplněnou televizi. Pokud netušíte tak regionální spravodajství, to není jako reálné spravodajství z regionu. Skoro nikdy nebylo. Regionální spravodajství je o tom, že máte nějakou malou televizi, dejme tomu, co já vím, v Litomyšli třeba, teď jsem chtěl, chtěl, jsem říct původně Pardubice a pak jsem si uvědomil, že bych naštval lidi z Hradce Králové. Ale je to celkem jedno. V jakémkoliv podobném městě máte nějakou malou televizi a ta televize pokrývá dané město většinou po kabelu. Dneska některé mají licenci na terestriku, ale je to celkem jedno. A tahle ta televize má většinou smlouvy s radnicí, s jednotlivými radnicemi, s magistrátem, možná s krajem, podporu od nějakých největších podniků místních a tak dále. A teď tihle tihleti všichni si platí, platí uh, zpravodajství. Takže uh, vy na základě smlouvy třeba s místním magistrátem, tak vyrobíte pořád naše město. Naše město se vysílá každý týden, pochopitelně e, se ten obsah recykluje, takže se ty reportáže objeví ještě v dalších pořadech. Krom toho, jenom ten samotný jeden díl se prorecykluje celým tím týdnem, to znamená, že se vysílá každý den e, v nějaké repríze. No a tam v podstatě vystupuje třeba pan primátor e, nebo jeho náměstci a ti všichni mluví o tom, jak se všechno podařilo. A to nikdo nesleduje. Primárně to nikdo, nikdo, nesleduje. Většinou je to ještě tak točené nezajímavě, nenápaditě. Je to takový ten pokus o uh, pseudopozitivní zprávy bez náznaku kritiky. No a na tomhle tom byla původně A11 založená. Tyhle ty věci združovala. A to se samozřejmě nikdo nedíval. Jestli, jestli, jestli je lepší cesta vyrábět si všechno sami, jak říkám, já o tom velmi pochybuji. Jestli je lepší cesta recyklovat staré formáty, pokud se nemýlím, tak na A11 se najdeme spoustu lidí, kteří byli ve spoustě televizí a dělají tam to, co dělali v těch televizích předtím, akorát to dělají o něco loukostově ale slyšel jsem pozor, že pokud bude válka, dámy a páni, tak konečně půjdu do války i ženský, emancipovaný a samozřejmě hned po to Bukvice. Vítám vás u nového pořadu Nové televize A11, nazvaného Občanská sebeobrana. Už podle názvu je zřejmé, že se chceme zastávat obyčejných lidí, kteří se nespravedlivě ocitli v nějakém souboji ať už se sousedem, s bohatým developerem, s úřady nebo prostě s nesmyslnou byrokracií. Mně popravdě řečeno některá ta jména děsí, že se vůbec na té televizi objevují, protože jsem je měl vždycky spojená spíš s kvalitou, než s něčím podobně loukostovým. Ale OK, třeba jsou rádi, že ještě můžou dělat, že o ně má někdo zájem, asi fajn. Trochu je mi líto vůbec toho, že ta televize takhle mrhá svým potenciálem, když by prostě mohla vytvořit nějaký plus minus hodnotný program, na kterém si nabere asi daleko větší procento sledovanosti. No ale to už je jejich boj. Každopádně novinkou na A11 je její nový moderátor Luboš Bajlador a pořad dobré zprávy. Pro vaši peněženku. Bohužel uh, předražený avokádo, to by ne, nekoupil ani svině bohatá. Bůh nás chrání před dalšími takovými dobrými zprávami. Díky moc, že jste se dívali. Uh, určitě si potřebujete běžet zaškrtat nějaký leták. Já teď půjdu mlátit chvilku hlavou do zdi, protože po té, co jsem schlédl mnoho videí s Lubošem Bajladorem, tak mám pocit, že to z té hlavy potřebuju nějak dostat.